Bůh vám žehnej, hraničtí občané. Tento kámen pamatuje dobu, kdy se před 700 lety narodil můj syn Václav, král český a římský a také císař říše římské. Hádáte správně, jsem Jan Lucemburský a přišel jsem vás pozvat na slavnosti, které v těchto zdech budu pořádat ke cti svého syna Karla IV. Zde na tomto zámku se chci věnovat i dětem. Přeji si, aby bylo ukázáno, jak jsme žili, jaké šatstvo a zbraně jsme nosili a také něco málo historických informací je třeba podati. Po práci odpočinek a po bitvě trochu moku. Mnohé jsme s králem Karlem IV. Pro země koruny české vykonali. Přijměte proto pozvání ve dnech květnových, abychom společně číši pozdvihli a toto významné výročí společně oslavili.